Přátelé, máme před sebou 2 týdny nabitých svátků. Zuzana, Klára, Hana, Petra, Helena, Alena. My jsme si pro vás na Flora něco připravili. Pro milovníky rudých růží, pro milovníky pivoněk. Pojďme se na to podívat. První reprezentant je červená růže Testarossa. Je to super prémiová odrůda, když se podíváte dovnitř. Má unikátní tvar květu, takový hvězdičkovitý, šípovitý. Ale vidíte, že je tam hodně těch okvětních lísků. Růže roste dlouho, je to docela drahá odrůda, můžete se takhle mrknout, na ní jak vypadá vevnitř. V této chvíli má licenci na pěstování této odrůdy jediný pěstitel, je to teda Holanďan, společnost Pure Roses, to je společnost, která pěstuje luxusní růže, máme od nich růže Heaven, růže Testarossa. Ta růže má jednu výbornou vlastnost pro vás jako pro zákazníka. Má extrémně dlouhou trvanlivost ve váze. Společně jako Rodos opravdu velmi, velmi dlouho vydrží. Růže stojí kolem 50-60 korun, my jsme je pro vás teď připravili za 45 a ve stovkový kytici, to je vlastně tohle, respektive 99, jednu jsem jim dal, tak tady máte dalších 25% slevy, to za dalších 12 korun z toho dolů. Takže kdo chcete zkusit Testarossy, mrkněte na to, já vám ukážu, jak vypadá ta stovková, když je teda nenapitá, jak je velká, abyste měli představu. Máme tam sice naši černou modelku Zuzanu na fotkách, ale přesto občas nám lidé píší, že radši fotku s někým živým. Takže Testarossa. Kdo není na růže, může se vrhnout na pivoňky, protože od dubna do června je sezóna pivoněk, letos se to protáhlo až do července, zima byla další. Takže tady máme pivoňky, Sarah Bernard. Jak vidíte, tak jsou to fakt bambule, protože vozíme z Holandska jenom ex kvalitu, to znamená ty největší kebule, tak se na to podívejte. My je máme od pěstitelů, takhle jsou zavřený v poupátku. Kdo sledujete naši GPS, jak kmitají naši řidiči na rozvozu a z Holandska, tak víte, že jsme včera, respektive dneska, brzo ráno přivezli z Holandska, takže takový vypadají zavřený, začínají nakvětat. Sarah Bernard je úžasná odrůda. Za prvé krásně voní a za druhé každý květ je jiný. Ona má takové žíhání, když se na to mrknete, tak takhle vám to ukážu ze strany, takové červené žíhání, ale každý květ ho má jiný. Jeden, jak vidíte, tak je světle bílý, jeden je růžový, jeden je ještě víc žíhaný. A když vám pak nakvete, je nádherný. Naše floristka Hanka vám je připravila takhle v růžovém papíře. To, co držím já, je kytice 35 kusů, máme ještě 17, 23, ale to je jedno. My vážeme ty kytice vždycky na jednom místě, že jo, a den předtím, než je doručujeme. To za jakoukoliv růži nebo pivoňku, naťukáte si, jestli chcete 3 kusy, 5 kusů, 7 a my vám to svážeme, takže můžete si udělat kytici, jak velkou chcete. Dělali jsme na našich sociálních sítích, na Facebooku, kdo nás nesledujete, jděte se tam mrknout, dělali jsme test, udělali jsme je s láskomilkou, s vaxem, udělali jsme je s eukalyptem. A psali jsme vám, která se vám víc líbí a jednoznačně vyhrála samotná. Takže takhle je samotná kytice z pivoněk. A jinak tam můžete mít i s eukalyptem. Skvělá volba. Jinak teď v letních měsících, ještě když vás tady všichni straší covidem, eukalyptus, to je balzám pro vaše plíce. Objednejte si svazek eukalyptu, dejte si ho do vázy na noční stolek vedle postele, kde spíte a celou noc budete dýchat výpary z eukalyptu. Skvělá věc. Takže pivoňky. Růže Testarossa, 2 týdny plné významných ženských svátků, takže určitě je důvod, komu poslat dárek se vzkazem. Máte na obou zvýhodněné ceny. Ty pivoni máme asi za 25 nebo 28 korun, což je třikrát méně, než se s nima potkáte v běžných obchodech, zejména v obchodních centrech. Takže skočte na to. Kvalita exová, takže žádný šunt, velký hlavy a můžete posílat. Přátelé, mějte se krásně, užijte si léto, teď má být teplo, takže si to pořádně užijte, protože to je vypečené léto, chudák děti po prázdninách si to moc neužili, jedině milovníci vodních sportů, protože neustále pršelo. Takže teď má být hezky, oni vám i krásně nakvetou a nezapomeňte do těch kytek, když je teplo, ládovat vodu, ať vám nezvadnou. Mějte se krásně, přátelé, užívejte, dělejte si radost, posílejte si květiny.